má teďka? Já jsem teď nevážila, že jsme ho donesli v pondělí, to už je teďka vlastně dobré 14 dní, tak měla 1,60 kg. A když jsme šli, to bylo pondělí, a v pátek jsme šli k doktorce na očkování na další a už měla 1,85 kg, takže to máš každý den 5 deka. To je hodně. Ale ona říká, že to normální. A jo. Jak ona mě sleduje. Co tam máš? Asi pivo. Pivo je šmakuje. Tak to je základ. Je naše. Kam tě držu? Gracias.